Lidi, myslíte si, že se mi podaří zničit, najít jako za dřív než 30 sekund cobblestone? Jestli jo, dejte like, jestli ne, odběr. 3, 2, 1, jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ale ne, 20. Já jsem to pokazil. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kam, tak to bylo úplně těsně. Dobře, myslím, že se mi to povedlo. Dejte like, odběr se zvoničkem a nasledanou.